Ahoj, tady Radžníš. Já vás srdečně zdravím a vítám vás v siderickém tarotskopu na rok 2020. A mám tady připravené anděle hvězdného Avalonu a já se tady budu chvilinku míchat a budu se ladit na všechny své odběratele a náhodné chodce. To jsem řekl, jen jsem to řekl, už mi tady vystřelila karta. Tak se na ní podíváme, protože je poplatná pro nás všechny. Nejagáš. Tak to jsem nečekal, že to bude takhle a rychle. Nejagáš. Magická pravda. Tak já se tady naladím na tu kartu. Abys dosáhl svého nitra a napil se z pramene své moudrosti, vzdej se utrpení. Vykopej ho z kořeny, teprve pak rozjímej. Pravda se ti ozřejmí sama, nezastřena lží a klamem. Pomoc přichází ve správný čas. No, já když se na tu kartu ladím, tak vlastně ona je takovým vládcem pro ten rok 2020. Jo, ona nám bude vládnout a bude nás vést vlastně de facto. A říká, vzdej se utrpení. No jo, ale to je takový jako příliš obecný, že jo? Jak se mám vzdát toho utrpení? A co když nemám pocit, že bych vůbec trpěl? Ale jsou nějaké vzory, řekněme, které opakujeme a které nejsou v souladu s naším nejvyšším dobrem. A já si myslím, že dost věcí mám jako vyčištěných, zpracovaných a stejně vždycky najdu něco, o něco někde škobrtnu a řeknu, aha, to je zajímavý, tak tohle si bych měl taky ještě vykopnout. Zrovna dneska, jo, se mi to stalo. A vykopej ho z kořeny. Možná si to tak i můžu představit a možná bych si mohl udělat i v klidu meditaci, jo, jak vykopávám kořeny. A když to říkám, tak úplně vidím někoho, jak zápolí na zahradě s nějakým stromkem, co chce vykopat. A tím, že to dělá fyzicky, tak to dělá vlastně jako i mentálně. A děje se to energeticky i v něm. No, tolik lidí zase stromky nevykopává, ale úplně vidím, jo, jak někdo tahá nějaký stromek a nemůže ho vytáhnout a obkopává ho ze všech stran a pořád a ty kořeny se šíří všema směrama. Jo. A možná, že i ten druh meditace si můžu udělat, to, že se snažím vytáhat všechny kořeny toho utrpení. Protože teprve pak mám rozjímat. No a pokud jste někdy vykopávali kořeny, tak víte, že to je makačka a že se u toho pěkně zapotíte, vydáte nějaké množství té fyzické energie. Tady by se mi chtělo říct, vlastně je to podobné, jako když jdete na Ošovu dynamickou meditaci, tam taky vydáváte nejdřív velké množství energie a pak nakonec jste byli chvilku v meditaci. Jo. Ono to se tomu říká vlastně, že to je meditace celé, ale de facto je to příprava na tu meditaci, která pak přijde. Aspoň tak to teda vidím, nevím, jak kdo jiný. Teprve pak rozjímej. Teprve až potom, co vydáte tu energii při kopání těch kořenů. A ono někdy, když si mám vizualizovat, že tahám a vytahávám kořeny a to utrpení, tak ono to jako vezme poměrně dost vnitřní jako síly, energie. Jo, pokud to chcete dělat poctivě, jo, že si večer lehnete do postele na 2 hodiny a vizualizujete si, že taháte ty kořeny, kořínky, vyčištíte tu svoji zahrádku, vlastně zahrádku své duše, tak teprve pak, až když to uděláte, tak tam sednete celý spocený, umolousaný od hlíny a teď můžete jako rozjímat, takhle vám tečou čůrky potu a možná se budete chtít nejdřív jako umýt, a pak se vrátit té zahradě, pak si uvědomíte, no a to je takový celý tady rozmrcasený, to není úplně to pravý ořechový, jak jsem si představoval, že budu rozjímat. Pravda se ti ozřejmí sama, takže já v klidu můžu jít a tu zahradu si můžu udělat, můžu si ji jako vyšperkovat, tady můžu udělat trávník, tady záhonek, tady udělám cestičku, tady rybníček, tamhle zasázím nějaký vyšší trávy, tam dám krmítko, udělám si nějakou takovou zahrádku svý duše. A až to vlastně budu dělat, tak vlastně budu pozorovat, co se mnou energeticky děje. Tak já jsem vytrhal všechny ty kořeny, začal jsem si připravovat tu zahrádku, už se cítím líp a najednou, když jsem v té přítomnosti a vytvářím tu zahrádku své duše,
tak najednou dostanu vhled. Najednou se mi něco ozřejmí úplně samo. Je tam vlastně nulové úsilí. Já jsem vlastně o nic neusiloval. Nic jsem nehledal, žádnou pravdu. Já jsem se jenom staral o to, aby moje zahrádka duše byla že se na ní rozplynu. Pomoc přichází ve správný čas. A možná jste si říkali, tak teda mohl někdo přijít a pomoct mi s tou zahradou a vykopat to utrpení. Znáte ten pocit, jo, že tak vy jediný v té rodině se tady o něco snažíte, vy tady duchově makáte vlastně za všechny, oni to ani nevědí, ani to nikdo neocení a zase já mám tady teď makat. Pomoc přichází ve správný čas, až když mi kopu to utrpení z kořeny, až když začnu tu zahrádku, získám nějaký vhled, protože se mi něco otevře, tak pak přijde nějaká pomoc. A teď ještě není řečeno jaká. Možná to bude příval krásné vílí energie, která do vás se stoupí najednou, třeba se budete cítit lehčí. A vy budete najednou vědět, že jo, takhle jsem si to nějak představoval, takhle lehce tím a rokem půjdu. Chtělo by se mi říct, že jste minulý rok na tom pracovali. No jo, ale tohle jste vládce pro rok 2020. A pozor, magická pravda. Magická pravda tohoto roku je, a jsem si podrobila ten svou moudrej vůz, že kdo koncem roku 2019 neprošel branou do tmy a neutkal se svými strachy, s tím svým utrpením vlastně, tak vlastně v tomhle roce bude víc manifestovat toho, nebo to, čeho se bojí, než to, co je v souladu s jeho duší. Jo? Takže buďte rádi za to, že jste duchovně makali minulý rok. Já říkám, moji odběratelé na mém YouTube kanále mohou být tak nějak v klidu. Aspoň když si vyslechli tu věžbu, tak to nějak... Já nemůžu říct, že by byla všemocná ta věžba, ale mám takovej pocit, že člověk dostane nějakou inspiraci, něco se vyčistí už jenom tím, že to poslouchám, tak taková hrůza to snad pro ty mé odběratelé nebude. Doufám. Přeju si to. A magická pravda neznamená, že musí být nutně krásná pravda. Jo, to my tak máme uložený, že magická pravda to je, že se nad tím tak jako rozplyneme, ale nemusí to tak být. Magická pravda je právě v tom, že se ukáže ten magický rozměr té pravdy. Tak tohle si zmanifestoval na základě svých strachů, tohle si manifestoval na základě svých láskyplných myšlenek. A teď ty láskyplné myšlenky jsou v duchu, že prosvětluju svůj život a přijímám sám sebe. A přijímám svůj život takový, jaký je, a nesnažím se předstírat, že je jiný. No jo. Takže nejagáš. Je to karta číslo 25, takže možná, že to bude platit zejména pro ty, kteří jsou vibračně v roce sedmičky, anebo kteří mají životní číslo 7. A ještě mi tam chodí, že ti, kteří dovrší 25. rok života, tak pro ty kor, to bude jako... A tam mi chodí spíš ten... negativní nádech trošku, jo? Že tam budou spíš manifestovat ty svý strachy, jako protože 25 není ještě moc duchovního uvědomění. Prosím vás, to neříkám, že nemůže být 25-letý člověk duchovně uvědomělý, jenom mi přijde, že to je ještě z části jako takové nevinné. Ta nevinnost tomu dává určitou ochranu, ale zároveň jako nějakou lekcí projít musíme. Jo? Takže v těch 25 jako kdyby jsme se měli něco naučit. Tak to mi chodí pod tím nejagášem. No a než se pustím do výkladu pro jednotlivá znamení siderického i nekválního zvěrokruhu, takže dávejte pozor na ten následující snip, kde se vám odroluje, jaké znamení, jak dlouhé je i nekvální, protože každé znamení je jinak dlouhé, například pana je extrémně dlouhá.
To znamená vlastně, jak dlouho slunce zůstává skutečně v tom znamení. Je to jiné oproti tradiční astrologii. Nikomu nezakazuju, aby se na tenhle ten pořad díval podle svého tradičního znamení, jenom ten, kdo mě zřejmě odebírá, si už k tomu došel, že je lepší si to sledovat podle toho, podle té siderické astrologie. Tak asi tak. A pokud by někdo z vás chtěl konzultaci, je možné přijet za mnou do Desné v Jizerských horách na osobní konzultaci. Je také možné využít RP pohotovosti nebo e-mailové konzultace. A pak na mém webu je mnoho videovýkladů, dálkových procesů, online seminářů a ročních školiček jako Rok s anděli, Rok s anděli 2, Rok s tarotem, Rok se špalíčky. Je tam poměrně dost široká nabídka, takže každý si může vybrat to, co je mu blízké. Je tam i dálková péče, pokud někdo má rád dálkovou péči, dálková zasvěcení. Takže skutečně je tam široká nabídka. Neváhejte se na mě obrátit. Tak jo, no a už jdeme na to. Připraveni? Nelíbící, já vás srdečně zdravím a vítám vás u vašeho čtení. Pojďme se spolu podívat na to, co vás čeká v roce 2020. Nebo možná spíš, jak to budete mít. Vypadá to, že je tu takové jako stěhování za láskou. Je to i nějakým způsobem ozdravné, protože ten fakt, že se stěhujete k někomu za láskou, je, že vám to dodává takovou jako vnitřní sílu, nebo vás to jako uzdravuje. Protože je to obecný výklad, mohli bychom to říct i naopak. Někdo se k vám stěhuje, ale já v tom necítím takovou jako naléhavost nebo úpěnlivost nebo takové nutné jakoby prolnutí těch světů. Spíš, že jako jeden u druhého dokážete pobývat. Jo? Že to ještě nenutně neznamená takové to splnutí těch dvou světů v jeden, ale může to být skutečně takové to pomalé prolínání těch dvou světů, kdy je vám dobře u toho druhého a tomu druhému je dobře u vás a tak se to pomalinku tak jako spojuje, až to vlastně nějak přirozeně vyplyne. A pro mnohé býky tady bude láska spojená jako s prací, že skrze práci tu může přijít milovaná osoba. A zajímavé je, že navídej energie. Já se tady směju, protože jsem věštec, rozumíte mi, jo? Výdej energie je tady hodně spojený s věštěním, s vizemi, ale řekl bych, že to není jako, že všichni býci musí věštit, to ne. Spíš, že spoustu býků se bude v roce 2020 dělat jako představy o tom, jak dál. A na to spotřebují hodně té životní energie. Takže možná tam snad trošičku pozor, abyste nebyli moc v té budoucnosti, spíš se drželi té přítomnosti toho tady a teď. A když se podívám na výdělky, tak to není jako moc optimální. Je to takové, skoro to vypadá jako spíchnuté horkou jehlou, jo, ale
Já v tom cítím, já se na to ještě ladím, jo, abych tady nesoudil něco podle sebe. A na výdělky. No, je tam takové volnomyšlenkářství a jako volnomyšlenkářství spojený, že mé myšlenky jsou jak ve větru, vítr je jako očišťuje, takže to můžou být nové, svěží, neotřelé myšlenky, jak vydělat peníze. Ale rozumíte, je to jako nezralý, ještě to není v praxi. Takže bude hodně důležitý, jak ty myšlenky hodíte do té praxe. A stejně tak, to máte podobně i jako s iluzemi, že vlastně je tu hodně nezralých jako pohledů na lásku. Hodně si děláte iluze, hodně lidem dáváte srdce na dlani a prostě se vám to nevyplácí. No, podvody tady jsou potom jako v tom přístupu těch druhých lidí, no, že vás jako vlastně, já teď toho krále mečů vyloženě vidím jako muže s mačetou, jo, který to kosí, jako tak ty mi nabízíš srdce na dlani, pš, a hned do něj jako majznutím mečem, aby se teda poučil, miláčku, mi tady nabíze takhle to srdce na dlani. Jako úplně taková energie, jako která má bíky vyléčit z toho, nabízet svoje srdce takhle jako neopatrně. Spokojenost. To je taky zajímavý, že tady je svět jako na ruby. Jo. Je tady svět na ruby. Trošku mi to připomíná seriál Stranger Things. Jo, jak je ten svět nahoře, ten svět, když se to obrátí. Jo. A ta spokojenost tady je v tom světě obráceným. A pokud můj svět je obrácený vůči vnějšímu, pak jsem spokojený. Dává vám to smysl. A dokonce i v tom světě můžu víc pracovat, než je nutný. A nemusím hledat způsob, jak z toho utíct. Ale v momentě, kdy ten můj svět je jako ten svět okolo, tak je to vyčerpávající. Tak ta spokojenost tam není. Takže tady bude záviset na nějaké originalitě vašeho vlastního života. No. Harmonogram, no, tak vy ho budete úspěšně jako opouštět. Jo. A co znamená, vy stanovíte nějaký harmonogram, ale už když ho stanovíte, tak vlastně od něj odejdete a začnete to dělat jinak. Že budete mít harmonogram, ale nebudete se jim poplatně řídit. Jako, no. Některé věci vy naplánujete a už když je naplánujete, tak už vlastně nebudou platit. A je tady hodně věcí, které odpadne v tom roce 2020. To něco si naplánujete a ten moment, když si to napíšete do diáře, šluz, konec. Jo, spoustu nenaplněných jako plánů. Spoustu, ale jako velké množství. A mně přijde, že to je splátka jako mrtvým. Jakože vy tím splácíte nějaký dluhy zemřelým lidem vašeho rodu. No, změny tady budou trošičku v přístupu k mužům. Už jim nebudete tak jako zobat z ruky. Spíše budete tlačit jako kuličky, jako hovniválové tlačí ty svoje kuličky. Že vlastně jim nebudete zobat z ruky, ale už je budete válet jako ty kuličky. Něco se tady stane v těch citech, to ponaučení je tady dost silné. A od té doby je vlastně budete válet jako kuličky. A to bude ta velká změna. A ty muži z toho budou úplně perplex a nebudou si vědět rady. A už se nezvednou. Jo, už tam budou mít píci permanentně navrch. A mě chodí říct permanentně a že to není dočasně. Jako, že to není jenom na rok 2020. Už od toho momentu to tak bude vždycky. Jo. Vždycky budete už ty muže válet jako ty kuličky před sebou, už jim nebudete zobat z ruky. Jo, a to ještě pozor, to tu kuličku můžete někam uklidit, zastrčit do šuplíčku
Aha, dobrý. No a když se dívám na vize, no tak ono to je trošičku spojený s tímhle s tím, jo, že ten harmonogram, že spoustu věcí nevíde. A je tady vidět, že vy vylezete do roku 2020 branou ze tmy ven. To tady fakt je. Jako. A za sebou zanecháte všechny staré vize a budete si tvořit nový. A nový vztahy a nový přátelství a nový pracovní cíle a všechno nový. Jako je tady energie, jako vyprdnu se na všechno, co bylo. A začnu si ty věci dělat, jak chci. A ještě, abych měl nějaký ohledy na nějaký muže, jako... No, asi tak. Špalíčky. Když budu upřímný, když budete vy upřímní, tak se vyhnete zklamání. Vyhnete se zklamání. Když budete v meditaci, podpoříte svou trpělivost a když budete dělat, co vás baví, tak přestanete soudit sebe i druhé. Dobře. Jak se můžete připravit na cestu rokem 2020? Poklon se minulosti a jdi dál, tak to je přesný. To je přesný. Barvy pro vaši duši. Je, ty jsou krásný. Taková krásná mořská modrá a ta žlutá podmořská. Takže asi by to chtělo k moři být si. Měli bychom vyrazit k moři, co říkáte? K moři někam. Slovo, které když uslyšíte, hibernace, tak si na něj vzpomeňte, protože ho uslyšíte v nějakém zajímavém kontextu. A moudrost, kterou objevíte, když vykopete kořeny utrpení. Hvězdy mlčí, hvězdy se nikdy nezlobí, hvězdy mají pochopení pro tvůj žal a obavy, žal a trápení. Hvězdy si libují, když máš radost. Od úplňku do úplňku počkej si, pak se věci vyjasní. Takže vy se i hodně naučíte čekat, aby se věci vyjasnily sami od sebe, aniž byste do nich zasahovali. No tak výborně. No a já se budu těšit příště. Pa, pa.